47 dárců krve dosáhlo nově v Pardubickém kraji počtu 120 bezpříspěvkových odběrů. 20 z nich si v sále Jana Kašpara ve středu 12. listopadu osobně převzala ocenění Zlatý kříž 2. stupně. Chodím už od mládí, že jo, a myslím si, že by to měla být povinnost každého, protože darovat krev je to pomoc druhým. Chodím už spoustu let, nepřemýšlím o tom, prostě chodím. Prostě to tak nějak vzniklo na vojně, to byla taková tradice tam a od té doby to ostalo, takže vlastně jezdím pravidelně. Oceňovaný počet bezplatných odběrů letos symbolizovalo 120 perníkových kapek. Hejtman Martin Netolický předával dobrovolným dárcům také červené víno, které nejcennější tekutinu připomíná svou barvou nejvíc. Já jsem rád, že jsem mohl osobně předat všem dárcům také nějaké ocenění, protože pořád říkáme, že nemáme dostatek vzorů. Já si myslím, že to jsou právě lidé, kteří si zaslouží úctu a mohou být vzorem pro ostatní. Dárcovství krve je velmi důležité, protože ještě nikdo nenašel způsob, jak uměle vyrobit krev. A ta krev je prostě nezbytná. Jsem velmi potěšen, že Pardubice v podstatě jsou svým způsobem soběstační, co se týče té spotřeby a toho dárcovství. Hostem slavnostního aktu byl také sportovní manažer pardubického hokejového klubu Dušan Salfický. Bývalý brankář odstartoval svoji dárcovskou kariéru v pardubické krajské nemocnici jen pár hodin předtím, a to v rámci pravidelné akce pro prvodárce. Když chcete udělat nějakou dobrou věc pro někoho jiného, bezjmenného a nemáte za to žádný nějaký ocenění nebo něco, tak je to dobrá věc a určitě bych apeloval na lidi, aby to zvážili a přidali se k nám. Podle statistik totiž dostane každý za život v průměru 4 krevní transfúze a dokonce 12krát pak užije nějaký preparát vyrobený z krve.